Čus, já jsem Šovrejka a dneska bych vás chtěl pozvat na jednu akci, na který momentálně budu. Tuhletu sobotu 9.11. budu na výstavišti v Lysí nad Labem, kde momentálně bude výstava Autosalon Kola a já tam budu mít svůj vlastní stánek. U toho stánku samozřejmě si můžete koupit nějaký můj merch, nebo samozřejmě jenom přijít prostě pro fotku nebo pro podpis, jako to většinou bývá. Budu tam celou sobotu od 9 do 14 hodin, takže budu se na vás určitě moc těšit, přijďte. Dole v popisku videa určitě budete mít větší info ohledně této výstavy a taky vám tam šoupnu odkaz na mapu, kde přesně to momentálně se nachází. Touhle účastí na této výstavě doufám, že udělám hodně velkou radost lidem, co jsou z Lysí nad Labem a okolí, protože hodně lidí mi píše, jestli nebudu nějakou náhodou někde tady dělat nějaký sraz. A jo, tohle to v podstatě v uvozovkách takový sraz je, prostě přijďte na výstavu, přijďte tam za mnou a můžem pokecat cokoliv, však to znáte. Takže jo, budu se na vás těšit na výstavě v sobotu a uvidíme se tam. Mějte se, čus!